Pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všude. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Vítám vás uprostřed naší politické krize. Nevím, jak vy to prožíváte, já musím říct za sebe, asi jsem botrlej, ale že když doma večeřím, že bych si říkal, je krize, to nemám, já se v klidu najím, nebo když jdu do kina, nebo jsem na zahradě, na chalupě, že bych se hroutil, že máme krizi, nemůžu říct. Dávaj si do sosáku, ono je před volbama, čili to už se nezastaví. Teď je tam hodně kohoutů, že jo, to je Babiš Sobotka, Zeman Sobotka, teď ty politické strany mezi sebou. A nejvíc mě pobavilo teď, že říkají sociální demokrati, že Zemanovi přestali prudce a rychle důvěřovat a že hledají jinýho kandidáta na prezidenta. A já si říkám, no to, že vy budete mít nějakýho jinýho kandidáta na prezidenta, sociální demokrati, když Zeman to byl sociální demokrat, tak když vyšší je kdysi, že jo? Co je dneska možná sám neví, ale byl to sociální demokrat. To, že vy budete někoho tlačit, no tomu možná jenom ublížíte. Jako představa, že si lidi řeknou, no tak když ho podporují sociální demokraté, toho budu volit. Protože má na billboardech to jejich nádherné logo. To opravdu ne. Já bych dokonce řekl, pokud chcete dneska někoho dostat jako prezidenta na hrad, tak nezveřejňujte, že ho podporujete, protože lidi mají těch politických stran celkově ve světě takhle. To je součást toho trendu, že už jim ty politické strany lezou na nervy. Už se to naučte, pochopte to, musíte to dělat jinak. Jak? To vám schválně neřeknu.